Dáme Dead Run. Jako v kreativu. No. Můžem zkusit. Tresta hodin, jo, to dělal Vored. Tak to je docela chudá. Au. Čekaj, kam mám skočit? Já nevím, já jsem nevyskočil. Já taky nevyskočil. Tady určitě. Co? Mě to zabilo? Mě taky, tam tu asi nemáme jít. A to vypadá, že tam se jde dál. Asi jo. Nebo tam na to. A vodka. Kam bys pak měl jít? Nevím. Počkej, tady možná. To asi je blbost. Počkej, tady ne. Aha, už vím. Do té lebky, jo. No. Ne, to nedáš. To nejde. Všechno jde. Jo, s vírou jako jo, ale... Nevím, kámo. Jo, jsem tam. Pa, oh, jde tam. Jde, ale... Jak jsi tam skočil? Ty kráso. Jako, oni tam jsou paklery a musíš, tyjo, to bude těžký. Aha, už vím jak na to. Ty, jak jsi tam skočil takhle, chce. No, musíš to, ale... To víš, to jsou ty... Z miniher, víš? Ty vole lidi, kam to se tam mám dostat? To tam, co jsem myslel. A teď je první. Tak koukej. Tohle... Jo, aha! Ty kráso, to musíš být furt rozjetej! Jo, já jsem to dal. A měl jsi tam checkpoint? Aha. Jo, před tím checkpointem, protože jsem měl 500... Slyšíš, ne? Jo, slyším. Aha, tak to je easy tohle. Prej easy. No, když se to dal na první pokus. No tak ne. Ty kráso, já tady vždycky to nedám. A to jo, musíš já jsem to dal. Fakt? Tam, na dvojce. Budu čekat na tebe asi, až vidíme spolu. Jo. A to si jo. Ty vole, já nervy! Prostě tady mi to nikdy nevyskočí. Já vždycky umřu tady. Nemám jít dál. Ty vole, já nevím, jako já už ztrácím naději tady na tady tu. Já se zavol, doufám, že mě to nevrátí na spánek. Ne, takže. Když nedáváš tady to. Ty vole, viděl jsi, jak jsem byl blízko? Ty brzdíš někde nebo ne? Ne. Už. Ty vole, to bylo těsný. O můj bože, jenže kámo, já nemám led. Ka? A tady tě to, myslím si... OK. Tady tě to nezabije, jak jsem já. Ale pak se asi dostaneš nahoru. No, bomba, vole, bomba. Ach jo. 5 minutes later. Lidi, běžte si udělat popcorn, tohle to bude. Já tady už jim popcorn. Ne, proč jsem vyskočil, běžte si udělat popcorn. Běžte si udělat čaj, popcorn. Tahle minihra bude na dlouho. Boďo, ty budeš mít co stříhat. I just want to say thanks, partner. Jestli už to teď nedám. Ty jsi to pomalu, podle mě. Já musím vždycky vyskočit úplně, já nevím, já vyskočím asi moc brzo. Dřív stačí vyskočit podle mě. Trochu. Ne, pozdějiš právě. A vyskočil jsem úplně na konci. Já se chci vrátit, abych ti to ukázal. Na to endgame? Ne, jo, prostě. Jo. Ne! Bože. A uvidíte to na první pokus. Kde to je? Jsem na to zvědavej, kámo. Na první pokus. Jestli mě neblokneš, uhni. Jo. Já jsem to za tebou, já ružím za tebou. Já se nemohl točit, tak si mě bloknu. Ne, co kecá, vždyť jsem tě neblok. Fakt, ale jo. Tam musíš jít rovnou ze zhora, víš.
to je v pohodě. Já ti říkám, že ty jsi to dal předtím, totálně náhodou, a ani jsi nevěděl, jak jsi to dal. Teď tady budeme oba dva půl hodiny. Je to nedal kvůli tobě. Ach jo. Musí se zabít. Nesmíme jít zase umře, pak mi to nedá lety. Jo. Tomáš, umřeš? A jdu. Jo! Jo, jsem tam, easy. Teď to nedám já. Bojo, tohle střihni, jakože jsem byl první. Aha. Tak co, Strouku, kde to vázne? To byl první pokus. Já to nedoskočil. No. Pohodě, ale. Teď můžu makrovat. Já to dám jak nic. Já si dám tady hezký croissant, přátelé. No, co pak to vidím, ty umíráš na stejném bodě jako já. Ne, neboj. Mně to nevyskočilo, no. Chyba mezerní, kluk, nevadí. Já ti říkám, že předtím jsi nevěděl sám, jak jsi to dal. Ne, fakt je lehký. Tam skákání na kolečko a bude to. Dobrý, mám skákání na kolečku, už to půjde. Byl milimetr. Tam jsem pořád umíral já. Kam bych ti strašně moc rád pomohl, ale já nemůžu. Tak pojď. To není možný, předtím jsem skočil tak lehce. Kamo, tady je víc cest? To není možný. Proč to nejde doskočit najednou? Kamo, tady je víc cest? Není, to je to jedno. Tam jsem byl taky. Ne, a pak ještě je tady dole. Kamo, tady nebyl respawn, jestli se respawnu zas nahoře. Tak vypínáme tuhle minihru. Byl tam. Dobrý. Řekni mi, proč to nedoskočí ta postava. A teď to dám, jsem mega rozjetý. Teď jsi byl úplně nahoře na tom kameni. Ne, nebyl, já to tady sleduju. Může to být lepší. Asi resetnu, podle mě to je bugly. Dobrý, ty vole, to bylo bugly. Ne, já už ti nejdu znova. A to bylo bugly, teď to půjde obou. Ty vole, děláš si ze mě srandu. Pojď, teď to půjde. Kamo, ne, proč to děláš? Tak tam jsem. Já už to nechci jet znova. Zase neom ledy. Uka, musíš počkat. Chci vidět, jak to dáš. Jak to dám? Já už to nedám! Ty vole, proč to nesran... Ty... Podle mě ten první to dá, pak druhý to nemůže dát. To je buglí. Aha, teď. Doufám, že to nedáš teď ty jenom, protože... Proč by to mělo být buglí? To není buglí. Tak proč jsme to vždycky dali jenom ten první? Kámo, protože to je prostě fakt těžký. Není, to je úplně banální. To není co mění. To nemůžeš nějak ovlivnit. A vůbec. Proč by to mělo být buglí, kámo? Nevím. Já už vím, jak na to. Už vím. Jo. Ale jsem to nedoskočil na začátku. Jsem tam, ty vole, konečně! Jak jsi to dal, jak jsi to skočil? Prostě jsem šel úplně co nejvíc na ten kámen nahoru a na konci jsem prostě vyskočil. Musíš jít co nejvíc nahoru. To není možné tohle, teď jsi tam měl skočit jako. Motivation music. Bože můj! Kámo! Okay. O, dobře, teď tě neslyším a dám to. Já nevím. Nevím, kašlem na to asi ne. Počkej, ještě pár. Ty vole, kámo! 1 hour later. Prosím! Oh, easy, ježiš, to je tak lehký tohle. Dáš to? Jo. To je lehký tohle prostě. Já nevím, jsem to troll jenom. Kámo, bože, konečně. To bylo tak easy, co dál? Dvaje, no, teď já tady budu padat. Oh. Kudy teď? Tam týpek psal po bílejch lampičkách. Ty jsi zničil? Ne. Tady ne, ježiš. To ukáž ty. Aha, já jsem ti ukázal prstu. To
160 nouskou. Jdi první. Jdi první. To bude tam na tu trubku podle mě. Na to, na tu hlavu, na tu trubku skočit. Kámo, na tu... To nikdy nevyskočí z té hlavy na tu trubku. Tak odtud rovnou? Já nevím. Můžu se podívat na video, jestli chceš. Jo, koukni se na video. Jo, my máme i po bílejch světlech. No jo, tady je doprava na tohle. Teď. Nevím. Zkus sem. Vidíš to, ten point? Jak jsem pivnul? Vím. Nazdar, tohle neskočíš. Dál. Jo. Hoho. Předveď. Počkej, ty jsi skočil no, jsi sem? Na, sem? Na to zábradlí. A počkej, kudy chceš jít o tamhle tať? Tady je po tom kraji. Kámo, ty máš jít tudy. Nemáš, tady je světlo. Tady je světlo. No a tady? Ale bílý, tamhle to je nějaká zelená lampička. To je bílý tohle. To je začáteční tamto, ne? Asi máš pravdu. Možná, že ne. Počkej, tam se má ptát na tohle. Jej, vole, ti to spavne tady. No jasně. Ježišmarja, to zase... Tak se za sekundu. To, já už tam... Je. Já tady, kámo, já tady budu čekat půl hodiny, já už to vidím, protože tamhle to nebylo lehký. Kámo, byť tudy nejde projít. Nejde, po tomhle se má jít nahoru. Jsem to říkal. Tady. O ne, já jsem... Kudy ach teď, jo, ty smátek? Vole, ach jo. Kudy teď? Tady. Počkej, teď jsi se mohl vrátit. Ček, to se, no. Aha. Prvně. Kam já nevím, jestli mám zmát nebo brečet. Jdi první, teď tohle. Jdi první, teď tohle. Běž. Já to mám přes. Já to viděl. Že tady to je lehký. Oh, jsem tam. Pak? Jo. Lilo, já se nebudu koukat na YouTube. Ne, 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 nechci podvádět. Tam vidím checkpoint. Já nevím. Pak? Mhm, tady hned je checkpoint. A víš jak dál? Jo, tady je jeden skok a máš checkpoint potom. Jenže já se bojím, obávám se, že tenhle tenhle skok bude těžký. Zase sklouznu z toho, se zvora. Jdem si pro checkpoint, lidi. Jdeš. Máme checkpoint. To dal? Mhm. Byl těžký nějaký skok tam? Ne. Když jsi tady se mnou. No a když umřu, tak se checkpointnu tam. Hele, speedrun. No, o tohle sklouznu, lidi. Co? Ty skáčeš až úplně nahoru? Tomhle se říká profesionální youtuber z miniher, přátelé, jo? Protože ty jsi neskočil asi úplně nahoru na tu špičku. Ty vole, já jsem normálně, o můj bože! Woo! Normálně já asi natočím speedrun na tuhle mapu. To nevím, no. Ježiš, to je tak easy tohle. Krás, tady jsme nějaký naspeedovan. Ty vole, ale tohle bude dobrý, tohle bude hodně dobrý. I když vůbec nevím, kam mám jít, ale... Na ten barel určitě. Počkej, aha, já myslím, že mám přeskočit, tak to mi nejde. To ani ne, mě to z toho ani nevyskočilo. Mě to automaticky zabilo. No, nějaký. Je to, skáče ti to z toho barelu, nebo ne? Skáče mi to z toho barelu. Mně ne. Vidím to na dalších 20 minut. Já tak říkám. Jo. Easy. A můžeš dát celý v tom, v té rychlosti, ne? Ne. Tohle ti už zůstává. Tamhle. Jo. Ty zmetku! Cože? Já tě taky bloknu. Neskáče z toho sudu. Ty vole.
Tady. Jo. Počkej. Kámo, mám... Oh, já jsem neskočil. O, teď se mám spadnul. To prošel? Jo, jo, už dávno. Celý. Ne, nesmíš čekat na mě, protože ten, to, spom, to ono tě to pak zpomalí a nemáš ten boost. Jsem to říkal, že musíš jet, zkus se to. Ty voja, lidi, už to chápu. Vy nemůžete se zastavit, vy musíte to proběhnout tam. Ta, ten určitý most musíte proběhnout bez zastavení. Tam v jedné určitý části, když budeš úplně nahoře, u stropu, tak musíš furt běžet a nezastavovat se tam. Protože tam, jakmile se zastavíš tak a skočíš na jeden most, tak z toho mostu se už dál nemůžeš rozeběhnout. Aha. Ty vole, teď mi to prostě neskočilo! To bych chtěl vidět Erika a Gamera jejich reakci. Ty to skočil? Jo, já to skáču skoro furt. No, konečně. Co? Já to přeskočil. Já, ale to se mi taky stalo, to se mi taky stalo. Ty vole, blbý světlo! Počkej, hele, já se možná už rozeběhnu. Zase mě to zablokovalo. Jo, ono to tam jde, mě to blokovalo jenom to blbý světlo. Ne! Jo, dobrý, dal jsem to. Tady? Ne, se mě to zabilo, kámo, mě něco zabilo. Ty vole, kámo, já už jsem tam byl! Dobrý, dej to projedu. Stačí si věřit. Nice, jsem tu, kámo, jenže teď... Já nevím kam dál, já nevím kam dál. Na skálu. Měl nápad. Jo, jsem. Jo! Lidi, prostě já nevím kam mám jít dál, tam jsou světýlka, ale... Oh, to si děláte srandu, že mám jít sem! Kámo, tak to je, halus! Teď jsem tam málem lakersky došel. Kámo, tady máš bambitky! Ty vole, já se tam nemůžu dostat! Tady je... Ježiši, ty jsi špatný. Ne, lidi, tady nemůžu to tam, já tam tudy nemám jít, to, tam nemůžu jít. To je jenom bait, já mám jít někudy jinudy. A já měl pušnej stream, tak... To nevím, no. Jak tady mám proskočit, lidi? Řekně, ne. Jinak já tě mezerní, že jo, tak jinak bych to... Kámo, já, ty vole, já už nevím. Já fakt, já z tady toho začínám být psychicky vyčerpaný už. O, bouncer, ty. No. Co po tom bouncerů? No, to je easy tam po něm. Uvidíš. No to? Tak řekni. Nevím. Ty jsi nedošel dál, jak bouncer. Kámo, já jsem tam byl 10krát. Na bounceru? Jo, na bounceru. A dál jsi nedošel. Jsou tam bambitky, tamhle jsou bambitky. Ty vole, teď jsem ti to označil a umřel jsem. Já ti to označoval, kde jsou ty bambitky. A ty nepotřebuješ. Ale tam byl i respawn za těma bambitkama. Jakože... Kámo, tohle je fakt nekonečný. Já jsem to skočil. Ah! Počkej, ten... Bouncer. Jo. Mně došla šťáva na konci u toho. Tam je checkpoint a mně došla šťáva. Já to nemůžu skočit. To si děláš srandu. No takže fakt? Musíš od začátku, jo? Jo. No, ale jsem lepší, jak ty došel jsem dál. Ty vole. Kámo, nevím, kudy tudy skočíš. To je easy úplně. Zase jsem to dal, ten bouncer. Aha, ty jsi tady. Kámo. Tak už vím. Jo, dal jsem to. Nice. Asi na tebe nečekám, no. Asi nečekej, kámo, klidně. Tohle bude na dlouho. Počkej. Jo, tady. Já se bloknu vždycky o nějaký... Oh, jsem tu. Nice. Že jsi šel rovně, jenom. Jo. Tohle bude těžký asi, nějaký vysnout z ruky. Jo, to bude hodně těžký.
tady ty impulzy pod tou vodou. Nevím, co mám dělat. Zkus počkat. Co? A já jsem bublý asi, ale já glidím ve vzduchu. Tak jde respawn, ono tě to tu respawna. Ne, furt glidím, musím dát restart celý hry. To si děláš srandu. No fakt, přísám, glidím. Dej respawn, dej respawn. Dal jsem, mě to zabijí. Na, kámo, já to chci jel dohrát. Tak to projdem rychle, že jo, tohle už. Myslíš? Ne, fakt jsem furt ve vzduchu. Já to vidím, no. Možná, že tam vletím, jo, já to můžu jít celý znova asi. Jak celý znova? Jo, já to jdu celý znova. Já jsem na ledech. To si děláš ze mě srandu, ne? Ale možná mám spavnu u tebe, ne? Fakt tě to spavnuje na ledech? Ne, ve vzduchu mě to spavnuje. Ty vole, kamo, ne, já nechci od znova. Tak já se nezahraju. Ale... No, to chce, aby jsme se zahráli oba, jako... Kamo, je ti jasný, že my jsme to teď skákali 2 hodiny? Počkej, tak jsem něco udělal asi omylem. Jo, už mám checkpoint, dobrý. Na začátku? Jo. A opravdu to chci skákat znova? Já jsem tam za sekundu. Akorát ten první level je docela těžký. Jako já jsem tam za sekundu. Kamo, když jsme to teď 2 hodiny tady hráli. Ty. To je trochu. tohle mi editor neudělá, tohle mi nezestříhá. Tohle mi nezestříhá do 10 minut editor, kamo. Já už na to nemám nervy, fakt ne. Boženku. A radši si běžte zahrát Minecraft, těžit stromy, chovat zvířátka, stavit si domečky, sochy. Jako kámo, radši bych šel na Minecraft, no. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. 8, no tady máme jakoby jeden. Ty vole lidi, prosím. Prosím, jestli to dám. Já už jsem tam skoro byl, ale... Ty vole, ty vole, tady. Ne, ten skok je tak špatný. A co si jel? Ty jo, wow! Počkej, ještě ne, nemáme se z čeho radovat. Ještě se nemáme z čeho radovat, přátelé. Kudy mám jít? Tady nejsou světla. Kámo. Támhle. A few moments later. Lidi, já jsem si nevěřil, fakt jsem... Co dál? Na tajtý disciplíně jsem... Ztratil důvěru. Kámo, obávám se, že tady nemáme neomezený koule. To jsou koule? Jo. Těma jsme profici. Ne asi. Já ten skok fakt nedokážu skočit. Kdyby se dali přeskakovat levely, by bylo fajn. Jo, to by bylo. Já ale se asi nemůžu, počkej, já se asi můžu chytat jenom těch bílejch těch, ne? Lampiček. Co tam je? To. Ty vole, co mě zabilo. Ty vole, co tam bylo napsaný? Don't go, já nevím co? Já tady vždycky umřel. Aha, tady už musím vyskočit. Tak počkej, tak já umřu, schválně. A jdu ti hodit kouly. Kámo, já ti hodím kouly. Nehodím, tady neprojedu. Rip. Já to musím skočit a pak tam budu u tebe hned. To zvládneš. Já nevím, je to tam prostě nejde rychle potom. Kámo, zvládneš to. Já jsem na dalším, dobrý. Oh, počkej, hele, tady se k tobě dostanu možná. Tady se k tobě dostanu. Nedostanu, jo. Protože tam je checkpoint a já bych musel znova od začátku. Dobrý, fejkním. Ty vole lidi, to bude zajímavý tohle.
5 minut a pak na to kašlu. Mála. Fakt. Kámo, ta mapa je tak velká. Kámo, už nemám náboje na tohle. Vole, kámo, tak to bude hodně těžký, kam se na to nedá zachytit. Já to měl rovnou proskákat. Kámo, to zvládneš. Ale já jsem skočil ten jump a ten poslední se nedostal. Yes! Kámo, nevím no, jak bych ti mohl pomoct. Je to, já už vím jak na to asi. Ty vám musím šetřit náboje. Ty kráso lidi, wow! Já už nemůžu! Vole, kámo, já nevím prostě! Pustě. Ty kráso, yes! Mám checkpoint. Aha, to je to lepší. Kámo, tak to budeš mít radost, to budeš mít obrovskou radost. Já nevím, odtud jak jsem, jestli mám jít tam, nebo tam nahoru. Kámo, tady... Já jsem se odpál na druhou stranu. Na to se jdu vyčůrat, vteřinku. Kámo, tady reálně nevede cesta. Když jsme zapínali ten kreativ, tak tam vlevo, když to vybíralo tu mapu, to vypadalo fakt pěkně, ta mapa jo, ale já už bych si ji v životě nezapnul. Já bych ji ani nikomu nedoporučil. Proč ne? Protože u ní začíná mít to chuť na sebevraždu, jako tohle je... Máš ale u každého detranu. Já jsem nic těžšího ještě neskákal. One eternity later. Ty vole jo! Tyjo! Už vím asi jak na to. Pojď, prosím. Polema. Lidi, to půjde. Já nemůžu skočit na kameny s tím. Lehký tohle, ne? To, božínku můj! Dal to? Ne, mě to nes... Víš, jak je to zabugovaný, že ti to nebere věci? Tak ty letíš ledem a projedeš jednu věc a ono ti to nechce vzít. Já už na to nemám! To je tak těžký! Alkan podvodníček, přátelé. Pojedem poctivě, lidi. Já nevím. Vyšel bych dolů, ale nevím, jestli to je pravda. Ty vole, tamhle, jak to mám vidět? Tam to prostě, kdyby tam dal víc těch světýlek. Kámo, kdyby tam dal víc těch světýlek, blbejch. Bože! Tam se nemůžeš na ničeho dotknout! Protože když se něčeho dotknete, tak vás to hned zabije! Ale tím grapplingem nechoď. Proč ne? Ten jsem si tam dones já? To nemůžeš! To je easy, to nedáváš. Ach jo, ty vole. Ježiš, nechápu. Já umřu na kamen, kterým jdu. On to nechápe, protože on to vlastně ne...
To mám přejet, jo, tím sněhovým. Jo, musíš to přejet s tím sněhovým. Kámo, přejet si to schválně poctivě tím sněhovým, já už jsem to přijel. Děláš si ze mě srandu! Ty jsi zabil všechny grapplingy! Ty jsi... Jsi odpala na spánu. No, tady se budem odpalovat, ty vole. Ty skáčeš na začátku nebo ne vůbec? Jo, jo, jo. Zkus to, zkus si to, kámo. Reálně si to zkus přeskočit tím granátem, poctivě jednou. No, uhni. Vem ho, vem ho. Tady dodal, ne? Ne. Tady. Chci mám vrátit? No, ty jsi nevzal ten grappling. Do prčic, já umřel! Já to udělám taky. Ty vole! Co? Dobrý, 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 dobrý. Musíme dograpplingovat co na začát. Na začátku. No, mě nesmíš se... Strop. Jo, nesmíš se o strop, no. Ty vole, já umřel! To není sranda už. One eternity later. Počkej. To na jaký kolej? Jsi byl taky? Na. Já už jsem to dal. Mám to, checkpoint. Mám to, jsem tady. Ty vole. Kámo, já už viděl konec taky. Jsi to ještě nedal? Nedal! To je úplně easy. Jo, ty vole je easy. Kámo, nech toho! To není easy. Já jsem na tý, já jsem na grapplingách. No. Od té doby, co jsi byl na impulzech. Máš shieldy nebo ne? Nemám. Bože můj! Viděli jste to? Kámo, já byl úplně na konci už. Ale už vím asi jak na to. GG, dohráli jsme, konec. Kámo, konečně, zvládl jsem to. Kde je checkpoint? Tady dole, ale nemusím to udělat. Proč? Tady máš mít zombíky a zabít je máš to shieldy, ale my je nedostaneme, takže to neprojdeš, protože ti to bere hápka. Tady už je konec, to projdeš ledem, ale bere ti to hápka. Já tady nemůžu skočit, tady to nevím taky. Ale tak totiž... To neuděláme, dohráli jsme to. To nevíš, kámo, když jsi to ještě pořádně nepřeskočil. Jo, já jsem se podíval na video. Vidím, že mi to zabije. On má 200 životů místo. Kámo, tak to je v háji. To mi neříkej, že nám to prostě zkazí. Kámo, my to probíháme 3,5 hodiny a potom vyhoříme na to, že kreativ nám nezapne. Yes, Grant to udělal. Máš to nahoře. Fakt, že jo, kámo. Jo, jsem ti to říkal. To si děláš srandu. Po 3 hodinách jsme se dostali sem. A ten kreativ se rozhodne, že nám to sem nedá zombíky, aby jsme to pak mohli proběhnout. Skvěle. Lidi, děkuju vám, že jste se koukali na tato video. Na streamu to byla fakt makačka. A jo, nezapomeňte hodit like a odběr. Loučím se s váma, byla to švanda, přesně tak, Meky. Tak restart a od znova. Co? Strouku dáme z toho od znova? Mhm, klidně. Tak, tak jo. Tak to resetuj, kámo. Stačilo dát respawn a jsou tam. Pak? Hele to, mám na to čekat, nebo mám jít? Ne, děláš si srandu za mě. One hour later. My se teď tady budeme brát ty zombíky, sakra. Ty vado. Že jsi taky zasekneš o stěny. Ne, ale se už vím, už vím. Teď to zvládnu. Teď to dám. Nám náboje. To jsem ti ty vole mohl vyhodit. Vrátit. Já ty beru hodně. Let's go! Woo! Jsem tam! Kámo, 3 hodiny a 45 minut jsme to hráli. 3 hodiny a 45 minut, lidi! 3 hodiny a 45 minut a konečně jsme to zvládli. Já jsem to nedoskočil se. Ty vole, frajer bych chtěl se pory creator tady. Za taj to trápení. Ještě si to stihnu do 15 minut. Lidi, tady vidíte, jak ta mapa reálně vypadá, jak ji tvořil. Nedáš to, kámo, rip, protože ona jde zóna a ona už je tady. Ryb, ta zóna bere víc. No bere no. Ryb, nevadí. Dneska si strávil 4 hodiny na tajtý mapě. Už nemůžu nic napojit. Je to p***vina, ta chrana. Ta mapa. Kámo!